Znáte to. Přepadne vás pomyšlení na nějakou náhodnou věc a nemůžete kvůli tomu třeba v noci usnout. A něco podobného se stalo i mně. Včera v noci jsem nemohl usnout a asi protože se rád učím jazyky, aktuálně se teda nejvíc věnuju japonštině a angličtina, i když si myslím, že je na poměrně vysoké úrovni u mě, tak ještě občas tu a tam narazím na nějaké anglické slovo, které jsem ještě neznal. Tohle teda tady odbíhám od videa, ale chtěl bych říct 3 nejzajímavější slovíčka, co jsem se v poslední době naučil. Je to za prvé slovo Dane, píše se to D-E-I-G-N a znamená to ráčit se nebo uráčit se. Potom slovíčko afflux, což může znamenat příliv jako vln nebo příliv u moře, nebo slovíčko indictment, což je obžaloba. A teď zpátky. A kromě toho rád přemýšlím i nad různými jazyky a významy různých slov nebo jejich původu. A občas se mi stane, že najdu nějaké slovo, u kterého není způsob, jakým vzniklo, úplně 100% jasný. Protože třeba pochází už z poměrně starých praslovanských nebo jiných jazyků. A právě včera v noci mi spánek překazila jedna myšlenka, která se mi zrodila v hlavě a kvůli ní jsem začal přemýšlet nad českým slovem druh. V češtině si toto slovo představíme většinou v kontextu jako například druh nebo typ nějaké rostliny nebo druh sportu a tak dále. Potom ale známe slovo druh i v jiném použití. Tohle už je mnohem méně časté než ten první význam, o kterým jsem mluvil, ale slovo druh může sloužit i jako označení člena nějaké družiny, například královské vojenské družiny. Tady vám to určitě docvakne, druh a družina, ale uvedu vám tady ještě jednu větu, kdybyste si náhodou nebyli jistí použitím tohoto slova. Představte si krále, který si k sobě přivolal člena své královské družiny a říká mu: Můj věrný druhu, rozhodl jsem se ti za tvé mimořádné služby odkázat léno. Slovo druh by v tomto případě šlo možná zaměnit se slovem družiník. Tady možná vidíme silnější podobnost se slovem družina, ale jinak si myslím, že slova druh a družiník jsou v tomto kontextu zaměnitelný. A ano, tato myšlenka není určitě nějak revoluční nebo průkopnická. Určitě to může některým lidem připadat jako samozřejmý nebo přirozený. A proto jsem pokračoval v přemýšlení a dostal jsem se o krok hlouběji. Řekl jsem si, že tyto dvě slova, nebo varianty stejného slova, nechci ještě předbíhat, že ačkoliv se liší v použití, jako druh rostliny nebo druh jako člen družiny, zní úplně stejně a to rozhodně nemůže být náhoda. Začal jsem proto v mysli pátrat po společném původu těchto slov a došlo mi tohle. Jak to, že se mohl pravděpodobně stejný základ rozdělit na první pohled možná nesouvisející významy. A začal jsem rozebírat teda první význam, tedy slovo druh, který používáme ve smyslu druh nebo typ zvířete, rostliny a tak dále. Budu se tady držet příkladu jako druh rostliny. Tady u toho významu si všimněme, že mluvíme o konkrétním druhu rostliny jako o jednom ze skupiny všech ostatních. Možná by šlo pro usnadnění říct jako o jednom z družiny ostatních, kteří jsou také rostliny. Stejně jako druh nebo družiník je člen družiny, kde ostatní členové jsou taky druhové. Ano, máme nějakou skupinu nebo družinu rostlin a z ní mluvíme o konkrétním druhu. Například pampelišce, která má ve skupině rostlin příbuzné členy, kteří sice nejsou pampeliška, ale jsou taky rostlina. A tady si myslím, že krásně vidíme podobnost s tím příkladem královské družiny, která se skládá z různých druhů, nebo chcete-li družiníků, ale slouží stejnému pánovi. Doufám, že už je vám to teď všem jasné. A mimo jiné mě ještě napadlo, že tady můžeme objevit i podobnost se slovem druhý, se kterým si asi jako první spojíme význam druhý v pořadí nebo číslo 2. Ale původně to asi označovalo i toho vedle mě, jako ten druhý. Například v družině, kde nejsem to já, ale je to ten druhý druh, nebo ten druhý družiník vedle mě. Chápete, ne? Ale tady jsem samozřejmě ještě neskončil. Protože se mi asi opravdu hodně nechtělo spát, vydal jsem se opět o další krůček hlouběji. A přemýšlel jsem. Pokud máme takovou nenáhodnou podobnost slov, i když teď už myslím, že můžeme s klidem mluvit o slovu druh jako o jednom slovu, tedy alespoň v češtině. Pokud se nám u toho
u tohoto jednoho českého slova rozšířil význam způsobem, který rozhodně nebyl náhodný, ale spíše se postupem času jen přinesl do jiného kontextu, je možné, že se tento podobný vývoj slova druh, mohlo odehrát i v jiných jazycích? No, začnu u angličtiny a postupně se dostanu i třeba k japonštině. Takže, co se týče angličtiny, jako první mě samozřejmě napadlo slovo kind, co se píše kind, které ale má jen význam druhu nebo typu něčeho, například té rostliny. Ale asi zde úplně nejde toto konkrétní slovo stotožnit s významem družiníka nebo člena družiny, jako v češtině. Řekl jsem si, protože v angličtině je podobný vývoj jako slova druh v češtině asi nenastal, když v tom mě něco napadlo. Slovíčko kin. U slovíčka kin je přímo do očí bijící podobnost se slovem kind. Až tady na to Dčko na konci. Sice se vyslovují jinak, ale píšou se skoro stejně, že jo? A jaký význam, že má slovo kin? Může to být nějaký příbuzný, nebo rodina ve smyslu někoho, kdo je nám blízký, a nebo podobný. A možná, že by to mohlo být i někdo stejného druhu? A tady v tom momentě jsem dosáhl uspokojení, protože jsem se prokousal ke slovu druh v obou jeho významech, o jakých jsem mluvil na začátku, akorát, že v angličtině. Ano, sice tato shoda není 100%. Ke slovu družiník, nebo jako člen družiny, by se spíše hodila anglická varianta companion, co se píše companion. Ale i tak si myslím, že to lze označit za obecný jev, který se netýká pouze češtiny. A ještě se krátce vrátím ke slovu companion, tedy česky družiník nebo druh. Tady nás asi hned také napadne příbuzné slovo company. Píše se to company a znamená to teda společnost. Slovo companion lze tedy přeložit i jako družiník nebo společník. Vidíte tu podobnost? Společnost a společník, company a companion. Máme tady další podobnost. A kromě toho, že slovo company znamená společnost ve smyslu lidí kolem nás, nebo ve smyslu society, může slovo company nést i význam společnosti jako firmy. Ale zpovídání o slovech company a společnost by mohlo být další video. Takže se teďka posunu k významu slova druh v japonštině. Nebojte se, i když neumíte japonsky, všechno vám vysvětlím a přeložím. Takže v japonštině existuje slovo rui, což by šlo přeložit jako druh, nebo řád, třída, rod nebo odrůda. Tady u toho myslím, nemusím nic vysvětlovat. Máme slovo druh ve smyslu typ nebo kategorie nějaké rostliny nebo živočichů. Ale jde toto japonské slovo použít i ve smyslu druh jako družiník nebo společník? Japonština má kromě toho také slovo rui tomo, což je složenina za prvé slova rui, o kterém jsme si říkali, že znamená druh a tak dále. A potom tady vidíme druhou část, tomo, což znamená kamarád. A tohle celé slovo rui tomo se překládá za prvé jako kamarád, kterého jsme získali skrze společné zájmy nebo koníčky. Ale za druhé, toto slovo rui tomo může sloužit i jako zkratka přísloví, které zní takto. Rui wa tomo wo yobu. Nebudu zabíhat úplně do detailů, ale vidíme tady slovo rui, o kterém jsme si teda říkali, že může znamenat druh, a slovo tomo, což označuje kamaráda. A když celé přísloví přeložíme doslova do češtiny, tak vznikne tato věta. Druh volá kamaráda. A tady si myslím, že slovo druh můžeme vnímat i ve smyslu jako druh nebo člen nějaké družiny. A zároveň se nám to tady hezky potvrzuje. Druh je jako druh nejen v češtině. Se slovíčkem rui se sice ve většině případů setkáme ve významu druh rostliny a tak dále. Ale na tomto přísloví je podle mě zřejmé, že je tady i přítomný význam slova druh jako družiník nebo člen družiny, i když už je to třeba trošku potlačený. A mám tady pro vás ve spojení s tímto takovou hádanku. Japonské přísloví, které jsem zmiňoval, jsem sice přeložil doslova jako druh volá kamaráda. Ale v češtině máme i vhodný ekvivalent k tomuto přísloví, samozřejmě když to nebudeme brát doslova. Pokud přijdete na toto české přísloví, ryze české přísloví, určitě vaše návrhy pište do komentářů.
Takže myslím, že o různých použitích českého slova druh lze říct, že se skoro identické přenesení významu nachází i v jiných jazycích. A myslím, že se to potvrzuje o to víc, když jsme dokázali navíc tyto podobnosti najít v tak odlišných jazycích, jako jsou čeština, angličtina a japonština. Pravděpodobně nebo určitě to asi teda už bylo dávno jasné, ale jsem rád, že jsem si na to takhle mohl přijít sám, předtím, než jsem konečně usnul. A co myslíte vy? Bylo to pro vás jasné nebo přirozené a přišlo vám toto video zajímavé? Velice ocením samozřejmě každý like, když napíšete komentář, dáte odběr nebo video nasdílíte někomu, komu by se podle vás mohlo líbit. A uvidíme se zase za pár dní. Zatím čau.